A mobil. Co? Mobil. Tady ne. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? Jele. No většinou nejdeš se vystoup. No. Už to držím, ty jo. Ty vole! Ty vole, co tam bylo? Kurva! Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl! Ty vole, co ty vole? Ty Ty vole, běž! to je? Na prdele! Kde to je?